Přehlídka světové scenografie v hlavním městě se pomalu blíží. Pražské kvadrienále se uskuteční příští rok. Už nyní se ale začínají rýsovat zajímavé body programu. Pražské kvadrienále 2019 by chtělo prezentovat scenografii, především formou zážitku. Tu scenografii člověk skutečně zažívá, prostor člověku promlouvá, to je pro nás vlastně důležité, takže slibujeme skutečně nějaké opravdové zážitky. V současné době máme přes 70 zemí, které jsou přihlášené do sekce zemí a regionů, což má jak profesionální, tak studentskou sekci. Česko bude na kvadrienále reprezentovat projekt divadla Letí, Tygra v tísni a Jihočeského divadla, nazvaný Camp Q. Scenografická instalace, která bude zabírat obrovskou část ostrova Štvanice, konkrétně od Hlávkova mostu až k elektrárně. A tato instalace bude ve formě adaptačního tábora pro mimozemské civilizace. Zní to, jako bychom se zbláznili, ale má to být zároveň fungovat nejenom jako prezentace scénografie a kostýmní a případně masek nezávislých scénografů, ale zároveň i jako kulisy, i jako prostor a alternativní svět pro 3 osmihodinové performance, které se v těchto kulisách odehrají v průběhu 3 nocí v průběhu Pražského kvadrienálu. Projekt bude založen na takzvaném imerzivním divadle. Pro diváka se vytvoří alternativní svět, svět, do kterého může vstoupit, ve kterém je zrušena hranice mezi jím a hercem, svět, ve kterém si může na herce sáhnout doslova, ve kterém může vstupovat do situací, ve kterém může objevovat a ve kterém si sám hledá svoji vlastní cestu příběhem. V sekci studentských projektů budou naší zemi reprezentovat studenti z JAMU s projektem Praha není Česko. Zabýváme se kulturou mimo kulturní centra, tedy Prahu. Chceme vyvážet návštěvníky Pražského kvadrienále mimo Prahu do teda menších měst nebo vesnic. Chceme upozornit na centralizaci kultury vlastně do těch velkých měst. Na Pražském kvadrienále 2019 se představí řada hvězd světové scenografie, ale třeba i zajímaví režiséři.